Yeah.
Pardon, omlouvám se. Synku, ty si dej pauzu. Já? Kluci, já jsem volám, to je můj děda. Ty si dej pauzu. Asi na vrátku. Čemu? A na bodegé nedá. To je slyšel. Studovaný, ne? Paličky mi dej. Držel to kajíši v pazu, ne? No, čak ho vidíš. Špagěta. Představ si to. Musíš utéct. Roce nemáš. V také chvíli musíš bližnímu pomoct, maličko. A nepláč. Staříčku, však víte, že v Ostravě není tolik jara. Ní? A nevykladej. A když fukal vítr od Klimkovi celou noc, tož byl vzduch od tého bordela čistý. Žáj ty bělasci a žluťasci poskakovali na větvích nad důlní kantinu. Já hleděl na vysoké pece. Jak ty žhavé ingoty duňa. Až do neba. Tady jakýsi zvon v kostele. A někdy to slychával mají toť. Já by taky žhavý, černý úhel zlomený zářil přes celou noc. A tata, proč mi nepřišel nic říct? Co skláště někde v Platovicách? Kantor Alfa. A ostatním on neumí pomoct. Bližní muž vůbec ne. To on neumí, jenom tak nadspat kozel do písku. A já furt, já jsem tu, a do Gagora jste mu furt spali. Staříčku, my nevíme, co bude. Však víte, jak doly zavírají. A jak je zavírají, tak zvyšují ten nájem, aby to dobře prodali. On mi zakázal, abych za váma chodila.
že zas budete buntovat v Ostravě po harendách. On mi to zakázal. On? Jo. My jsme nemohli platit nájem ve starém, tak jsme šli do nového. Tak jsme šli do nového. Jasné, dobré. Do nového. Do nového, staříčku, do nového. Ale do malého. Máme tam pokoj k kuchyňku a je nás tam 6. A kdy? Až to je dobré, mladé, mají být sami. A kdo mu kazal tolik děcek robit, když to neumí? A však máte svých starostí po staříčkovo. Uživit. Starosti my jsme nikdy neměli. To vy máte furt jakéži starosti. A ten zbytek to je co? Jenom to šustání, chlastání a poskakování úrady a to je podle vás život. A jinak? Ty se nemáš čeho, vám se nic nestane. Máte jen starosti a televizor, nic jiného neznamená. Tady jsem vám přinesla takový papír. O pohřebě a tak. Papír? Šelné akvář. Tak to dej do kamene. To je tamto, stařičku. Je tam verš pro maminku. Verš si strž do žiti. Domů jste ji měli přivést. Pod tu starou ručku, jak bývala hupačka. Za nás bývala Ostrava černá. Každý se nadýchal plice jak švestky. Ale za nás to byla taká dobrá špina, taká špina poctivá. Přišel jsi z práce, dal jsi smykl ke fjordy, flusnul jsi do závona. Živošišné uhle to bylo. Učil? Podívej se z okna. Nad Ostravou zapadá slunko a nebe je nad Karlínkou barevné jak jakási vodíková puma. Žluté, fialové, zelené, modré. Z Indie a z Ameriky to přivezli ty kizdi a nejen mandelíky nás všechny to zabije. Víš proč? Nevím, staříčku. Vidíš? Já to tež nevím. To je právě tajemné. Jak bych řekl, myslím, že nás už nikdo nechce. Ale o tom my nerozhodujeme, jestli tady budeme, nebo jestli tady nebudeme. Jestli tady jsme, nebo nejsme. Ty tomu nerozumíš, Maričko. Oni už nás nechcou. Už nechcou ty naše ruky. Oni chcou cosi jiného, nikdo neví, co chcou. Velké hlavy s kulatýma očima, jak jezdí jak děcka v těch černých kočarech. Prasečí pisky za volantem. A nad nima že hned to fialové nebe. Jak metan lita z dešaty do šaty psi vybuchu. Jednou metan po celou Ostravu puchně pod tými jejich černými fortkami a neklidní. Nebe zase bude čisté. A nebo bude špinavé. Ale zdravé. Ale smí se. Starému proroctví není nikdy konec. Zapleteš,
Co chceš tím říct? Tvůj synek jsem, bez ruči pece můj táto. Kéž by tě zadávil černý mě sám, kakajče ztrať se mnou stemnou. Co na světě jsem já, ženy nemá. Začal jsem plít, tak jsem se nabil té lodky. Se srdce vletěl, jak bázivý pes, když na ním vyčím hrůb hodský. Do hrobu temného můj synek ples, jak ten víc, přibyl kříž polský. So I didn't have a little bit more sleep.